Speciálně ve Škodovce, ve Fabrice pracuje uh, na vývoji těch aut jako strašná spousta chytrých lidí a hmm. Je, je, je velikánská výhoda, že ty lidi dělají i jakoby dobrou partu. A na těch autech je to vidět. Já si myslím, že Škodovka dneska se dostala strašně daleko tím, že ten koncerný chce vlastně upozadit je jenom jenom známka toho, že ta Škodovka je dobrá, že jakoby kanibalizuje některé modely. A já strašně moc rád jsem se vždycky potkal s Josefem Kabaněm, s designérem Škodovky. A ten odešel, ne? On odešel, šel, šel, šel že jo, do BMW, potom šel do Rollsu a kde je já, teďka konec? Čověče, já mám pocit, že se vrátil do Volkswagenu. Teď já ne, nezbírám teď úplně přesně ty věci, hmm. jak jsou, ale já jsem si s ním hrozně rád povídal, protože on mi říkal vždycky, Pepo, jako pohybovat se v tom koncernu není úplně jednoduchý. A uh, kaban dělal tu předchozí oktávku. Te, hmm. Ne, teď tu, s tím a... uh, Teď, jak měla ty čtyři hmm. oči. tak Ta A, a on, on mi říkal, <laughs> hele, já jsem to auto měl tady v hlavě. A teď věděl, že strašně důležitý je jako přesvědčit ty potentáty v tom, v tom korporátu, že tenhle ten tvar je správný a tak on. Když už to auto v hlavě věděl, jak bude vypadat, tak prosím tě, on udělal jeho bronzovou sochu. Ale pod plachtou. A to auto dal šéfovi automobilky. A teď mu to donesl. On to vybalil. A první věc, co ten šéf udělal, tak chtěl stranou tu bronzovou plachtu z toho auta, ale to nešlo, protože to byla socha. Mm. Yeah. A byl to obrovský for. A ten šéf té automobilky měl tudle tu sochu, tý voktávky pod plachtou, na svém stole. Chlubil se tím autem, ale on se de facto každý den podvědomě díval na tvary toho auta. Yeah. Takže když potom to auto viděl při prezentaci, tak pro něj to byly najednou úplně normální tvary. Jo. A tohle to ten Pepa Kabaň udělal vlastně naprosto záměrně. Jo? Nebo mi kolikrát říkal, jak je složitý obhájit si třeba nějaký tvary na tom autě, protože ty si vymyslíš nějaký tvar, ale potom přijde technolog a řekne ti, Ses, vole, posral, jak to tady, jak to tady uděláme, to, a to budou nějaký formy složitý za spousty tisíc euro. Ale on dokázal v tom koncernu komunikovat tak a uměl se jakoby obhájit ty věci uh, mezi jednotlivými těma složkama, že, že, mu to prošlo vždycky. Třeba kabáň Uh, byl jeden z mála lidí a to jsem tehdy jako hluboký, to to mi úplně spadla čelist uh, před velkýma autosalonama, třeba v Ženeběnu v Paříži jsou takzvaný koncernový večery Volkswagen. A tam ten koncern, rozumíš, jako páv ukazoval všechny ty no hmm. modely a vystupovali tam ti ředitelé těch automobilek a všechno to bylo to německý. Jo? Všichni hmm. měli ten papír před sebou a čtecí zařízení a říkali... Uh, Dobrý den, nyní vám budeme prezentovat úspěchy koncernu Volkswagen. Mluvilo tam deset největších potentátů koncernu a jenom dva lidi, jenom dva lidi nemluvili z papíru. A to byl ředitel Lamborghini hmm a Josef Kabaň. <laughs> a, a to mě naprosto ho definovalo jako naprosto jako fenomenální osobnost v designu aut a, a já i chápu jako třeba nějakýho problémy v BMW, protože on má tvrdou palici a jakoby umí si ty názory prosadit a možná ten koncern BMW byl i na tu jeho tvrdou palici prostě. Nebo ta tvrdá jeho palice byla e, moc tvrdá na to BMW, nevím. Ale každopádně on podle mě postavil základ obrovského jako expanzivního růstu Škodovky, protože pořád si, my si dneska pořád auta vybíráme e, očima. A když se podíváte třeba dneska na Super, tak je to pořád hezký auto. Jo, jo. Jo. E, a to je, to je to, že on uměl najít, to, co vydrží, jo, není jedno, je jednoduchý udělat design, vymyslet červený světílka, bílý a, a, křivku nějakou kosmickou, ale to bude fungovat rok, ale umění je postavit to auto tak, aby se líbilo, aby se líbilo 7-8 let, což je jeho výrobní tak to je sakra těžký. A, ale jako nedej bože, když se pak podíváš na vozidla, který vyráběl třeba já nevím, Ferrari ty 250, že jo? jak bývaly. Co na to podíváš po, po 30 nebo 40 nebo 50 letech, nebo kdy se to vyráběl. To tak nádherný auto i dneska, ty jo. Varově. No je to takhle. ten design pořád je, jako, pořád jako trošku kupujeme očima, jo, hmm. ty auta. Pořád tam někde je, že si ti to musí to auto, auto líbit, jo. Hmm. Já jsem pořád ne, ne, nepochopil, co se tomu, co se tomu pánu jako stalo, protože on působil ve Škodovce, nevím, třeba 10 let, abych nekecal teda nebo něco takového. A pak vlastně vyměnil asi čtyři pracovní pozice, co jsem pochopil během jednoho roku. To musel být jako asi docela i náročný pro toho člověka, když si to představím, že člověk někde pracuje 10 let a najednou se přemístí čtyřikrát jako po celé Evropě já se při... roku. Já, já, se přiznám, že já potom ty věci nějak nesleduju, ale Aha. těším se, až se jakoby uh, s Josefem Kabaněm někde potkáme, jakože se určitě někde potkáme, vždycky k tomu byla příležitost na těch veletrzích, které jsou teď samozřejmě tabu a pase a už asi nikdy nebudou, ale, ale, určitě na sebe někde poraz, narazím a nechám si ten příběh povykládat. Takže, takže. Okay. Každopádně to je jedna z, jako pro mě z jedních nejvýraznějších osobností, pokud je o design aut. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak klikněte na odebírat tam, kde jste ho zrovna poslouchali nebo kde jste se na něj koukali. Ať už to byl YouTube, televize Seznam anebo nějaká vaše podcastová apka. No a když už jsme u toho sledování, tak rovnou můžete jít na náš Facebook nebo Instagram. Jsme tam jako broadcast.cz a tam dáváme vždycky nejnovější informace, nový hosty, a zákulisní info a tak dále, takže se určitě vyplatí následovat i tam. Moc díky a mějte se. Čau.